Dneska za tým Opavy nastoupil herec, teď už i prvoligový hráč basketbalu pan Ivan Trojan. Dobrý den. Dobrý den. Tento zápas byl pro vás premiérou na palubovce Opavy. Byly vaše pocity srovnatelné jako před premiérou v divadle? Byly, měl jsem podobnou trému, ale vlastně asi jsem si řekl, nebo nějak jsem se vžil do toho, že jsem ten hráč, že jsem si to dal jako herecký úkol a nakonec jsem tu trému neměl tak velkou jako před nějakou jako takovou zásadnější premiérou. Ale u divadla je, ty věci už jsou domluvený, kdežto při tom sportu ne, tak to na tom bylo vzrušující a hezký, no. Výtěžek z tohoto zápasu půjde na nadaci pro nemocné s cystickou fibrózou, které jste patronem. Mohl byste nám přiblížit, k jakému konkrétnímu účelu tyto peníze budou určeny? Tak o tom rozhodne paní ředitelka Simona Závranská, která tady dnes jako nemohla být, ale většinou ty peníze buď to jdou konkrétním pacientům, nebo na vzdělávání rodičů, aby věděli o té nemoci a tak dále. A poslední otázka, jak oslavíte dnešní výhru? No už se moc těším, že si sednu do hospody a dám si pivo, takže rád bych to oslavil i takhle. Já jsem se 2 měsíce držel zkrátka z toho respektu k tomuhle utkání, tak dneska bych se docela rozjel. Možná, že už si udělám takového Silvestra. Tak přeji hodně štěstí a děkuji za rozhovor. Vám taky děkuji, díky.